Takže čau, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Darksiders 2. Já jsem se vlastně ptal, jestli to mám pokračovat s tím a bylo dost jako lidí, kteří chtěli celkem, aby jsem to dodělal. A já jsem si řekl vlastně, mám tam dost už jako dílů udělaných, takže to dodělám až úplně do konce. Dishonored nebude, ten mám vlastně jenom myslím 3 díly a vůbec to nemělo úspěch krom prvního dílu. Takže ten dodělávat ani nebudu. Necháme tam asi ty videa, nevím, jestli to budu mazat, no necháme tam. Takže to... tady jsme vlastně v minulém Let's Play, já už nevím, my jsme byli na nějaké té lodi nebo na něčem takovém. Teď jsme myslím na tom, skoro u toho stromu nebo něco takového. Já vůbec nevím, jestli jsem si s tímhletím už promluvil. A jo, s tím jsem si asi promluvil. A máme jít, jo, už vím, kam máme jít. Jo, předělal jsem si to na gamepad, ale vůbec nevím, jak se třeba... teď... To ne... Jak je ten rychlej ten, no? Aha. Aha. Jo, takže tam musím, jo. Lzit po stěně. Tak, kam musím... Jo, to jsou ti hadí. Aha, jo, jasný, no. Ale počkej, však tady by měla být ta loď někde, ne? To jsou ty hadí, co udělali tu loď, táhli nebo něco takového, ne? Nějaké ty kukly, z toho vezmu nějaké prachy. A za ty prachy bychom si mohl potom něco koupit, že? Tady to vypadá, že tady něco bude asi. A hele, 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 převozníková mince. Ne, to je stránka sníh mrtvých, aha, jo, jo, jo. Tak co nám řekneš? Zase ty, jo, počkejte, toho už jsem někde viděl. Aha. Tak, ale jak poznám... Čekej, tady by měl být... Jo, tady, aha, jo, jo. Poškození ledem... To je všechno, myslím, lepší poškození, než mám, nebo jak to tam je. Máme se na další, tady jsou nějaké kruté pesnice. To je slabé. Taky... Taky, taky. Tady není, u těch není nic silnější. Ale ani u těch kost ne. Šance na popravu. Zabití. Já ani nevím, co mám, tyjo, tady by se měl mít... Stejně ani z toho nemám, vůbec prachy. Na to koukám, tady jsou nějaké... kutny. No. Asi tady nic moc nekoupím, tady jsem nějaké magické talismany, to taky ne. Hojivý elektvar.
One potrzebują. Kiedy potrzebują. Kogoś prodat, to muszę prodat. Tady mám, já mám vlastně nějaké ty prokleté ještě zbraně, tak to ještě jak vidím těch prokletých zbraní, to nemá smysl prodávat. Dobré, no, tak tady nic nekoupíme. Myslím si, že máme dost peněz, zakoukám, že nemáme. Co to kurňa? Jo, to je on, aha. Říkám, tyjo. Ježiš, šampion arény, takže budeme bojovat. Tak tohle bude zajímavé. Já nevím, pokračovat dolů nebo? Jo, pokračovat dolů, to mi tam ukazuje cestu vlastně ten ptáčník. Jo. Aha. Tak co já vím? Tohle nemám rád, když tam je... Aha, není víc cest, dobré. Tak doufám, že jsem se trefil do dveří. Vypadá to tak, protože jak to bude asi šampion, tak to jsem se asi trefil. Tady ty dveře, pěkné. Ty byla, aha. Čekej, jo. Dá se to rozbít? Jo. Bez svícny tady nepotřebujeme. Počkej, počkej, tady máme páku. Ty bláho, to jsou pěkné dveře. Takové vrata si otevře. No. Tak jsme se dostali asi do nějaké nové lokace. A teď musíme najít toho šampiona, ty bláho. Ta krajina vypadá dobře. To mě zajímalo, co to je za potvory, jo, takové obrovské, to budou asi ti hadí, nebo kostry od těch hadů, nebo já nevím. Aha, počkej, tady jsem špatně. Ty bláho, tady se ztratit mezi sloupy. Nějak špatně udělaná mapa. A jo, tady je ten had. Ale počkat, já se nemám kudy tam dostat. Jo, počkej, aha, on se dají tady. Až já jsem úplně zapomněl. Tímhle ne. Jo, tímhle. Počkej, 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 to je asi nějaká... Jo, já jsem asi úplně špatně. Kvůli tomu úkolu. Jsem neměl jít dolů. Ty brďo, to byla ztráta času tady to. Totální. Hmm.
potřebuju. Nedomyšleno tady toto. Ten ptáčník by mi to měl ukázat tu cestičku a on mi ukáže cestičku prostě do jaké lokace se dostanu. Pokud se dostanu dolů do lokace, tak mi ukáže za cestičku tam do těch dveří. No ty bláho, co to je? To vypadá dobře. Lucernami můžeš manipulovat. Jo, tak. Aha, jo, tady. Aha, ono to aktivuje dveře. Tak to je dobré, to je dobré. Tady někde truhla, aha, tak tady. Chlenové kosy. Ale. Tak je vybavíme. Jo, tudy, aha. Ale prdlačky. Aha, ne. Úplně špatně, tyjo. Já se musím dostat za zpátky. Ježíš, tam je kus skály jenom. Takhle. Aha, no jasně, tak ještě tam je někde ta. Bedna a řekni mi, že je to ještě dole. Jo, no tady zatím. Ty bláho, tak to bylo úplně. Rychle kritické pošlo. Ty brudio. Tam na pěsnice. Ale jo, to se mě. Aha, tyhle mají útok, tyhle nemají obranu. Tyhle jdou do útoku. A nevím, jak dlouho už natáčím, ale ještě to vidím tak na 15 minut. Snad se někam dostaneme, možná si ještě zabojím aj s tím šampionem. Jo, tady bude asi boj, no. To je ten šampion? Ale vyzývatel. Já jsem samotná smrt. I'm here to defeat your champion. And so all challengers boast. But most leave in
hurt your champion. There is power in this one. Power enough to do to si pište. But our champion is no cur to be summoned at will. You must draw him forth. This altar holds his power. The souls of all he has slain and consumed. Three animal stones must be placed. Tři kameny nevraživosti. No paráda. No tak skvěle, tak jdem zase. Ale prdlačky. Tohle asi arena, tady budu si normálně bojovat. To jsem šel zase špatně. No nevím, jako asi budu muset nejdřív na tři kameny. Jestli to zase bude tyjo, my se zase na půl hodiny. Tady nahoře byly nějaké dveře, tam zase nedostanu. No, samozřejmě. Tam jsou dveře, tady jsou dveře. A kde je ten můj pták? No. Stejně bych to asi musel tady obcházet, takže nerad bych spadl dolů. Zavřené dveře. Kurva. Pardon. Tam na druhé straně nejsou. Co to... Ježíš, já si myslím, že si můžu vybírat dveře. Tak to je pěkná blbost, ty bláho. No nic, tak vezmu aspoň tu truhlu, co tady je. Zbroj. Mě zajímalo, jak se dostanu na druhou stranu. Tam asi taky nedostanu. Tam totiž není rozbité ruiny, to se prostě dostanu jenom na tohle místo. Ne, tam bude nějaká finta. Jo. Aha, tak ne, no. To nechci, ale seberem to. Jo, takže celý tady tohle toto obejít. Čekej, jak to tady? Čekej, co? Já myslím, že... Jej. Tam tu se s nikam nedostanu. Tady nahoru taky ne. Ježíš Maria. Myslím, nechcete skákat, pokud se tam nějak nedostanu.
pták zůstal zase na druhé straně tam u toho. Jaj. Tady, no, hurá. Tady to je. Tak, jsme nahoře. Tam, kam určitě potřebujem. Jo. Dobrý, no. Tak toho jsem si nevšiml. Aha, tak počkej, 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 jak to tam... Ne, kam padáš? Jsem tu? Aha. Jo. Na to, že vůbec nevím, jako jestli se... No, to je jedno. Jsme už dole, takže to je... Tvar hněvu. Kašlem na to, jdem dále. Ježišmarja. Oho, tak tohle bude sranda. Jen si zářvi. To je všechno, co dokážeš. To je všechno, ty jo. Hohoho, tak jo. Tak tohle bude sranda. To je všechno, nic víc neumíte. Na to, že to měl být nějaký boss, tak celkem rychle padl. Nebo spíš menší boss. Nějaký hrudník leží. A nic z nich nepadlo, jenom lahvičky. To je škoda. No nic, pokračujeme. Jo, tady bude zase tou. Ty brďo, takové bludiště? Aha, počkej, tady bude... Jo, tady je mince, převozníková. Jak se teďka zaměřuje? Já jsem to úplně zapomněl, jak se zaměřuje.
Ano. Takže zaměření úplně k ničemu. Jo, takhle špatně se zaměřuje, tak to je... Jo, aha, počkej takhle. No, tak to se určitě vybavíme. To se nám hodí. Tak, tady pak je nahoře něco. To není ono. Ježíš, on neskočil. Ano. Jo, tam musím taky poslat tu kuličku. Jošišmara. Ano, to je sice paráda, ale já musím někde... Kam? Kam ho hodit? Nepočkat, aha. Aha. Jo, tak, aha, počkej, tam už nechci spadnout. Je, on se... Ježíš. To by šlo. Kam se dostanu, když půjdu sem? Tlačítko. Jo, takhle. Zajímavé s tou lucernou tady běhat. Bláho. Ty brďo. Počkej, on chce něco, aby sem šel. Tu, co? Tady se nedá nikam jít. No nic, no, tak to tady, jo, aha, tady to bude ono. Jo. Aha, pro zajímavě. Vdechni život spícím hrůzám.
No nic, se natáčím už dost dlouho, takže tady ten kámen jsme získali. V příštím nebo možná mimo let's play získáme ještě ty ostatní a už si jdeme, půjdeme bojovat s tím bossem. Tady vypadá, že tady dokonce něco září a vůbec nevím. Jo, to jsou ty. To jsem vůbec nevěděl, co to je. To tady září prostě úplně všude a vůbec nevíme, co to sakra je. K čemu to je? To bylo i v minulé lokaci, bylo to úplně všude. A vůbec nevěděli, co s tím. Aha, počkej, on to ještě. Aha. No ti prcci mi pomalu dali víc, než tamtí skeletoni. Hele, nové kosy. K ničemu. Nový nárameník, nebo kápě. No je lepší, ale já nevím. No já to radši seberu, když tak si ho potom předělám. Takže. Zůstaneme tady u Lucerny, tedy. A já se s vámi tady, já večer, že tady je nějaké potvora nějaká. Tak jo. To by bylo, já se tady s váma teda rozloučím. Doufám, že se vám tento let's play líbil a určitě budu dělat Darksiders, to teda dodělám asi úplně do konce, když už jsem ho takhle začal. Takže doufám, že mě budete ještě sledovat, nebo ano. Tak jo, díky za shlédnutí tohoto videa a u dalšího let's play se na vás těším, čau.